Velkého úspěchu dosáhl žák 9. třídy základní školy Šafaříkova ve Valašském Meziříčí Tomáš Bobek. V celostátním kole soutěže hledáme nejlepšího mladého chemika České republiky, vybojoval Tomáš v silné konkurenci 39 finalistů druhé místo. Oceněna byla také jeho učitelka chemie Jana Veselá, která obdržela bronzovou pamětní medaili Fakulty chemicko-technologické Univerzity Pardubice za zvyšování zájmu žáků o studium chemie. Celkově se letošního ročníku zúčastnilo přes 15 000 žáků ze 602 základních škol. Osmý ročník templářských slavností připravil na sobotu 18. srpna Vsetínský zámek. Od 14 do 21 hodin tu bude k vidění například taneční vystoupení základní umělecké školy Vsetín. Představí se skupiny historického šermu Valmont, kondukty, velenští zbrojnoši. Vystupovat bude i kejklíř Křupín a hrát bude dobová hudba 9 sil. Lidé, kteří na akci dorazí v dobových kostýmech, mají vstup zdarma. Muzeum regionu Valašsko uspořádalo v zámku Kinských ve Valašském Meziříčí tvořivou dílnu s názvem Užij si malířovo řemeslo. Děti i dospělí si mohli vyzkoušet staré malířské techniky i práci s originálními dobovými šablonami. Akce se konala v prostorách výstavy malíře Josefa Petráka, umělce, který vyzdobil 170 kostelů na Moravě i na Slovensku. Petrákovu výstavu si můžete prohlédnout do 19. srpna.